I dnes tady máme poradnu s odborníkem. Dnes do studia přišla sexkoučka Gája. Dobrý večer. Krásný erotický večer. Tak jsem ráda, že jste tady a můžeme se rovnou pustit na dotaz. Dobrý den, mám problém, který dost možná trápí i spoustu dalších žen. Prostě a jednoduše cítím při pohlavním styku bolest, a to především na začátku. Myslím, že jsem nějakým způsobem zablokovaná. Neexistuje třeba nějaké cvičení, které by mi pomohlo se uvolnit a víc si sex užít? Děkuji za odpověď, Jolana. Tak co Jolaně poradíme? No, tak určitě to definuje správně jako blok. Může být psychického rázu, fyzického, emočního. Pak, když sama jako neví, jo, tak bych se podívala, jestli třeba netrápí nějaký myšlenky negativní vůči partnerovi. A zároveň bych se i pobavila s tím partnerem o tom, jak zlepšit varianty předehry, protože přeci jenom ženu trápí bolest na začátku většinou, když není správně změklá, připravená. O těch dalších věcech tady nebudu do široka hovořit, ale ta uvolněnost je součástí takové té přijímající otevřenosti, kterou my ženy máme až potom, když se s náma trošičku pracuje, když nás ten muž naladí. Takže i tu možná tu komunikaci s tím partnerem bych určitě brala jako první věc, kterou by měli oba dva partneři udělat, protože jestliže v tom bude pokračovat, tak si může vytvořit solidní trauma, což rozhodně už potom je trauma vůči i těm případným dalším partnerům, kdyby nějací byli, než kvůli vůči tomu současnému. Děkuji. A další dotaz. Manžel ode mě chce, abych takzvaně polikala, jenže mě je to prostě odporné. Navíc mě vždycky dorazí tím, že žádná z jeho bývalých s tím neměla problém. Dá se to třeba nějak naučit, nebo spíš odnaučit to, že je mi to odporné? Ptá se Jana. Upřímně řečeno, samozřejmě, že ejakulát ve většině případů není příliš valné chuti, pakliže na tom muž nepracuje vědomě a systematicky a dá se různou stravou ovlivnit chuť ejakulátu. Ale dá se na to jít i trošičku jako od lesa. Dokonce i mi jeden posluchač kdysi radil někde v nějaký relaci, že dokáže svoji partnerku přimět k tomu, aby polikala snadněji, když jí dá nějaký hořký aperitiv předtím, že to vlastně má trošku hořkou chuť. Samozřejmě, že muži by měli vědět, jak i jejich ejakulát chutná, než k tomu partnerku nutí, což většinou mužům je proti srsti, takže tam by to mělo být trošku férovější. A další věc je, určitě žena může použít to, že když se dostane trošičku za ty chuťové buňky žaludem penisu, pak, když jí to není úplně nepříjemné, jít s tím penisem trošičku hlouběji do pusy, tak to ztrácí většinu chuti, protože je to až za těmi chuťovými pohárky, kterými vlastně tu chuť vnímáme. No a poslední vychytávka, kterou ženám doporučujeme, existují takové jako tabletky proti bolení v krku, které zároveň částečně umrtvují i to vnímání chuti. A to může být takový jako mezistupeň, než to člověk jako trošku se naučí akceptovat. Já vám děkuji za odborné odpovědi. No a vy, milí diváci, pokud máte nějaký problém, nebojte se napsat na intimsheidi@barandov.tv. No a pokud se chcete třeba něco přiučit, tak i v časopisu Sedmička najdete intimní poradnu.